Takže čau, lidi, mé jméno je 20 a já vás vítám u dalšího videa. A dneska, jak jste si asi mohli všimnout z názvu videa, tu máme ochutnávku z Vietnamu. A já to nebudu kecávat a pustíme se rovnou na to. Hezky to vypadá teda, musím říct. Nevím, ochutnáme to, počkáme, jak to udělám. OK, tak to šlo rychle. Takže to ochutnáme. Vypadá to nějak takhle. Vypadá to jak donut, nějak obalený nějakou strouhankou a nějakým dobrým. Ochutnám to. Chutná to hodně dobře. Chutná to jako nějaký těsto s nějakou příchutí, nevím, co to je. A s nějakýma semínkama, je to strašně dobrý. Dá se to jíst. Chutná mi to. Tak jo, jako další bych ochutnal tady ty chipsy. Takhle vypadají. Vypadají celkem pěkně a já to asi otevřu. OK. Teda vůbec dobře to teda, moc dobře to teda nevoní, ale zkusíme to. Tak vypadá nějak takhle. A jdeme to zkusit. Jako dá se to, jo, ale... Nevím, no, vrátím to sem. Nevím, že jsem zaskrým, že už jsme to měli. Nějaký... To je nějaký krevetový strašně. Ale... Ale dá se to. Jako další bych asi zkusil tady to pití. Sagiko Pink Guava, nevím co to je. Tak vám to ukážu jako na kamerku. Pustíme se na to, já to otevřu. Nice. Tak jo, ochutnáme to. Nechutná to vůbec špatně, ale teda... No. Nevím, co to je. Chutná to zvláštní, jako nějaký. Je to takový strašně sladký. Je to nějaký melon zjevně asi s nějakým tím. Ale je to celkem dobrý. Je to celkem chutná, ale je to trošku kyselý a trošku víc sladší, ale to vůbec nevadí. Tak jo, jako další bych vybral tady to. To by mělo být zrovna želatina z černých řas. A nevypadá to teda moc dobře, jo. Zkusíme to, ale to asi úplně tak neudělám. Já udělám tady ten. Super. Nice, už to bude. Tak teď ještě pevnější materiál. Nějaký ty vole. Jedna vole si dávají záležet na to. Jak to snad ty vole. Já nic nesvětím, to nemá žádnou chuť, teda vůni. Aha, ono v tom ještě nějaký, jo. Dobře, no, tak ono koukám, že... Jo, aha, tak ono to v tom ještě jdu obal, jo. Aha. Ty krásu.
Tak já si skočím asi pro talířek, tak když chvilku počkáte. Tak jo, já si skočím pro talířek a tak. Jo, já jsem si přinesl talíř a mám tady to žele, tady v tom, takhle. A já to asi zkusím otevřít. Uvidíme, jak to bude vypadat. Doufám, že... Takže to je ta želatina. Tu asi už vařit nebudu, protože se mi nechce, nebo protože by to bylo zase na dlouho. A neviděl jsem vůbec, že to tam bude nějaký prášek v tom, takže tak. No, každopádně celkem fail to byl a máme tu poslední dvě věci a já bych zkusil to pití. Takže tak, tak zkusíme to pití, vypadá to nějaké... Nevím, co to vůbec je. Vypadá to zvláštně. Otevřem to. Oh, vypadá to takhle. A jdeme na to. Tak jo. Tyjo, voní to úplně jak divně. A to... To moc dobrý teda není. A vůbec, oh, to moc dobrý, To moc dobrý teda není, ale jako dá se to pít asi. Dá se to pít, já to mám furt ten... Každopádně se to dá úplně v pohodě pít, jenom je to trošku jakoby kyselý a trošku to má zvláštní chuť. Jako my tady v Česku vůbec neznáme, já nevím, co to je za ovoce. Nevím, chutná to zvláštně. Ale je to dobrý, celkem je to dobrý. A jako poslední, tu máme tady ty bonbony. Tady ty bonbony jsou to z příchutí nějakýho, nevím, nějakého. Mám nůžky, ale to teda rozbalit. Pěkně to maslo. Ono to by mohlo být dobrý, to by mohlo být dobrý. Nice, nice. Tak, položíme nůžky. Vypadá to takhle, je to pěkný, vypadá to hezky. A já bych to nezdržoval. Můžeme se pustit do toho, jsou tu takové hezké bombonky, vypadá hezky. A tak, koukám, že Vietnamci fakt dbou na to, jak je to zabalený, protože fakt je to tu ještě jednou zabalený, jako... Ještě jednou, aha, tak dobrý. Tak to budu tady, aha, to si jistím, ne, nejsnad ne, co je, i co to je, to si asi jistím, aha, to je asi jedlý papír. Mňam, to chudná hodně dobře. A je strašně zvrdité.
Ale píše to k zubům jak něco. Ah. Jako špatný to není. Ale teda... Tvrdý to je dost. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet a u dalšího videa nebo livestreamu čus. Jo. Zekopru.